Pamatuješ si naši oblíbenou vesmírnou loď Oumuamua? Jasně, já mám rád Mal a vždycky za nějakou tou vlastní příchutí a tak, proč to řešíme? Ano, tak já tě teď budu muset zklamat, protože Maoan nemá lesní příchuť. A little longer than a few minutes later. Ty vás jsem nahrál zvuk. Můžeš mi říct, proč jsem takový koko? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořnář. Dnešním sponzorem je používání Kia místo mobilu. Kia místo mobilu může být použitý mnoha různými způsoby. Ne, ale fakt, co to je phablet? Co to je za blbost, jo? Phablet. Já nevím. Nejlepší ještě, když máš k tomu obal, že jo, tak je to třinásobně tak velký, jo. Ale až budou 90 let a něco jako steampunk verze, tak lidi budou právě používat mobilní telefony jakože televize, víš, že to no, dobře. No, je to cool, Martin, je to strašná blbost. No a dneska řešíme. Oumuamu a to, co jsem ti chtěl říct, tu strašně smutnou zprávu je. My jsme několikrát řešili od jejího objevu vlastně v roce 2017. Jestli to teda je vesmírná loď od vzdálených civilizací, později byla hypotéza, že možná k nám přiletělo z vzdálených galaxií třeba to, nebo odvěst. No, už jsem si říkal, že galaxie. Ta plachetnice, že jo, ta vlastně fotonová plachetnice. No a tak nějak jsme neviděli, jestli to může být kometa, asteroid, no a teď se zdá, že tak nějak asi už víme. No, že vyšly studie, které velice pečlivě zkoumaly všechny data, které máme k dispozici a chtějí tak nějak udělat jako, ne že chtějí, ale udělali tak docela tečku za těma hypotézama z velké části, ne u všeho, takže nebojte se, pokud chcete věřit, tak pořád tam je skvělinka pro víru. Takže už se prostě ukázalo, že to fakt není nějaký divně tvarovaný asteroid, no, ale barží je to vesmírná. Ale konec konců ukázalo se, je to určitá forma Asgardu, když se vezmeme Stargate. Já vlastně nechci zabíhat do tady části. Nemůžeme, to právě předpokládám, že to je dlouhý kvůli tomu, aby to mohlo jít dole, chce dostat. No, přesně tak, no, aby se to vyšlo, protože je to tenký. Problém je s tou rotací, no, což jak se dostáváme teď od začátku byl problém. Takhle, pro ty z vás, kteří nevidí, podívejte se na několik předchozích videí, pokud jste neslyšeli o vesmírné tělese Oumuamua. Přesně tak, nikdo jiný o tom nic nedělal. Přesně tak. Takže jediný nejlepší zdroj jsme měli. Ten jediný obrázek, který poletuje všude po internetu, ten Artist Conception, tak ten jste neviděli určitě, že jo, takový podlouhlej shooter, no, tak. Rozhodně ne, to by bylo skoro nějaký plagát, už tam nějakou malbu, můžete se to představit. Já jsem právě uvažoval to, že smažu tohle a kreslím to. Oval, jo, krylík, jo. No, dobrý. Artist impression. Přesně. Nicméně, o co právě šlo, že nám přiletěl jako mezihvězdný objekt a my jsme byli schopni pozorovat, že jo, takhle swingnul pěkně, takhle se obtočil kolem sluníčka, zase vystřelil zpátky a už je mimo náš dosah pozorování. No to rychlý cest. Jsi se představil stylem, stále si zdáš tu animaci, jak Mario skáče od Yoshiho. Jo. To je představete. Tak nějak to bylo, akorát ukazoval na nás a ne na sluníčko ty prostě. No s tím, že teda dlouho byly debaty, proč on se nechoval v podstatě velice jednoduše řečeno jako, ani jako asteroid, ani jako kometa, bylo to takový mezi, zvláštně, navíc měl hrozně zvláštní podlouhlej tvar, který není úplně běžnej, tak se uvažovalo dlouho, co to teda vlastně je. A my jsme právě říkali, že by to jako, není to pravděpodobný, ale já, není to úplně vyloučený, že by to mohlo případně být nějaká třeba mrtvá sonda, víš co, lodi. No, tak, vysoce pravděpodobně to není mrtvá sonda, lodi. Vysoce pravděpodobně to je... je to průzkumná otočná loď, bojte se. Ne. Je to, hele, více nejlepší na tady tom. Já jsem ten termín četl asi 30krát, i dneska ráno. A já jsem ho zapomněl. Hele, ne, když máš zárodek planety, když se ti tvoří planeta, máš, jo, vlastně tvoří se ti sluneční systém, že jo, tak máš v podstatě ten prach a všechno bordel se vlastně zhušťuje uprostřed, tam nevznikne hvězda, tam jak vzniká ta hvězda, tak kolem se tvoří, že jo, prašný disk, který je takový protoplanetární disk, ze kterého později se formují planety, že jo, planetky a všechny ty věci. No a v podstatě tady v té fázi, když ta hvězda je ještě relativně malá, tvoří se tady ty menší šutry, ze kterých jsou větší šutry a pak z nich jsou velký šutry, jak gravitace se přitáhnou. Přesně tak. Tak v podstatě tomu se vytváří tady ty ještě jako je protoplanetární disk, to je něco jako protoplaneta, planety něco takového, já se omlouvám, jsem to prostě idiot. Nicméně prostě jde o to, že tady to je zárodek planety. Jo, a ta myšlenka je hlavní, no, ten největší závěr v tuhletu chvíli pravděpodobně je ten, že tady to je právě zárodek planety, který byl odbrštěný nějakým způsobem od rodící od relativně mladý hvězdy. Nevíme, jakým způsobem to mohlo být. Mohla to být mladá hvězda, mohla to být mladá dvouhvězda, mohla odbrštět planeta typu Jupiteru, protože se předpokládá, že když se formoval Jupiter, tak možná mohl právě tím, jak se formovala a zároveň některé části se k němu nedostaly, tak mohl vlastně nějakým způsobem díky své gravitaci odvrhnout velké množství objektů zase za náš sluneční soustavy, což je dneska takzvaný Ortův oblak.
Jo, takže v podstatě je tady ta hypotéza, že to mohlo být ještě tady tím způsobem vytvořený a je takovýhle věcí je několik. Jo. S tím, že teda, proč to tak je? Vyloženě tady ta studie je krásná v tom, když to čteš. Ono to má jen 9 stránek, jo, takže je to pohoda na přečtení. Pohoda. No. Relativně pohoda na přečtení. Oproti jiným, přesně tak. A v podstatě to, co ono to říká, no tak tady ty články tvrdili tohle. Což není pravda, protože. Jo. U některých říkali, jo, tady byla nějaká hypotéza, my jsme si nebyli jistý, třeba ta rotace byla taková divná, ale někteří řekli, že prostě jeho světelnost byla příliš velká. Ne, nebyla, protože je to úplně normální a začalo to porovnávat, jakou světelnost mají asteroidy, jakou světelnost mají výsokomety a takhle. Vlastně ty hard data tam docela jasně ukázaly, že některé ty věci, které poukazovaly na to, že by to mohla být umělá sonda, tak jako ne, no, tady akorát blbě řekli data, protože prostě ta odrazivost třeba je v podstatě stejná, tak jak jsme očekávali, ta trajektorie je taková, jak jsme očekávali. No. Jo, ale tak jako, ne, tak ono takhle, že jo, jakože všechny tyhle ty věci vždycky znamenají jako jedno, jo, no. A to je to, že nejjednodušší vysvětlení je něco takovýhleho, no. Ovšem, to neznamená, no, no, že jo, hele, tady několik... že někdo nemohl uníst zárodek planety k tomu, aby z toho udělal nějakou formu sondy. Samozřejmě to určitě jako vzhledem k tomu, že my známe zhruba ten povrch, víme, že ta barva je nějaká lehce načervenalá, takže už víme, že ten první artist conception není úplně správný, že by to mělo být červený. Rozhodně. Já jsem myslel, že ten tvar byl absolutně jasný, že je to červený trpaslík. Myslím, že velikostí to neodpovídá. No. Červený trpaslík je mnohem větší, bych chtěl. No a hlavně tam je důležitá teda ta věc, jo. Co se týče, my víme zhruba, jaký složení to nemá, jo. My nemůžeme přesně říct, jaký to má, my jsme zkoušeli některé věci a víme, že prostě odpovídá to zhruba prostě šutru, který právě přesně by se vytvořil tady za těch podmínek, jo. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že aby to byla kometa, což právě tomu odpovídalo nějaký zrychlení, když to vlastně obítalo kolem slunce, tak by to muselo vytryskávat nějaký plyn. Jo, s tím, že ale se ukázalo, že ono jsme nenaměřili ty výtrysky plynu tak, jak by jsme to očekávali u komety, ale zároveň jsem koukal, že oni říkali, že my jsme zkoumali jenom určitý typy malých částeček, které tam vylítávají a už jsme neskoumali větší částečky, které zase za to mohly být zodpovědný, jo? Takže v podstatě tam to bylo jako, že jsme se soustředili na jednu věc a některý jsme neřešili, to byla další věc, mě to nebylo moc času. A další důležitá věc je ta, že ta trajektorie ve skutečnosti teda se zdála být jako hrozně zvláštní, jo, tím jak to přiletělo, jak to zase odlítalo zvláštně, ta ve skutečnosti perfektně odpovídá modelu, který byl předpovězený 8 měsíců už předtím pro interstellární, takzvaná mezihvězdní telesle, že vlastně, co je, jako v pohodě, trajektorie je normální, jo, ne, ale další věc. Zase to není, to, bych to řekl, jako se samozřejmě tyhle ty věci mi ale nepřišly jako divný v žádným tom bodě, nebo jako to, co byly zmiňovaný. Podle mě jako všechny ty věci, kvůli kterým bych jakože byl na nějaký mír přesvědčený, že by to mohlo být to cizí těleso, jo? Jako furt, jako z mýho hlediska. Jo, jasně. Dobrý, já to vezmu postupně. Tam jsou, jo. Ne, tady třeba Winterman přímo část, tady je věnovaná mezi tý alien mimozemský technologii. Jasně. A tady to reaguje, my jsme vyloženě měli díl přesně o tom, že ta jedna studie říkala, že by to mohla být právě plachetnice. Prostě plachetnice, no, protože ta odrazivost a ten tvar tak nějak odpovídá, že by to mohla být plachta. Oni právě říkají, že v té studii oni úplně nebrali v potaz, jakým způsobem by se musela měnit ta světelnost, jako v rámci měnit a neměnit. Měnit by se musela v rámci našeho pozorování toho, jak to vlastně letí od toho slunce, a tam ta změna takováhle nebyla. Jo. A druhá důležitá věc je, že ta věc rotuje. A ta rotace té věci je právě strašný problém, protože ona rotuje podél. Řekněme, jak máš takhle to dlouhý, že jo, tak ona rotuje takhle a zároveň, no prostě podle v podstatě všech os, že jo. Jo, no, takže to by zároveň přesně tak. Takže to by zároveň způsobilo další jako masivní výkyvy v tom, v té světelnosti, kdyby se nám to odráželo jako od té plachty a to mě říkají, že tam nebylo. Jasně, takže, no, jo, takže to znamená, že kdyby to byla teda plachta, nebo kdyby to byl nějaký materiál, který by byl určený pro svoji odrazivost dobrou, tak by teda blikal mnohem víc. No, takže to se zdá, že právě ta rotace tady to vylučuje, ale zároveň teda, co tady měli dál, jo, tady jsou další zajímavá věc, jo, protože tady jsou tak open questions, jo, takže oni říkají, že sice se nám podařilo vysvětlit některé věci, které vysvětlené jako nebyly, to znamená trajektorie je v pohodě, složení se zdá být jakoby v rámci toho, co víme o tvorbě tady těch planet, tady těch zárodků planet jako dává to docela smysl, takže v pohodě, ale ten tvar,
ten tvar nemáme pořád ještě přesně definovaný. Jsi, no, ten, no, největší, ten tvar prostě není úplně přesně daný a nejsme v tuhle tu chvíli přesně schopni vysvětlit, že několik hypotéz, jak to mohlo vzniknout. Protože hlavně, no, když máš ten zárodek, že? Ten, no, zárodek jako takovej, právě jde o to, že ty máš to malý části, no, které ti jdou prostě díky gravitaci se přibližujou, no, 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 a kolikrát kolem sebe dlouho ještě rotujou, než udělá prostě nějaký impact. Jo? Přesně. A teďka jde o to, že když si tohle to představíš prostě větší a větší, že to prostě přibývá jako stylem Katamary Damacy, jo, tak prostě jde o to, že se ti to z větší části, že se to ti bude kulatit. No, prostě, no a oni právě vysvětlují, že tam jsou různé možnosti toho, aby se tady to mohlo stát. Mohlo to být tím, že došlo k nějakým kolizím, který nějakým způsobem omlátili tady ten tvar, nebo že právě při formování toho disku, takže to mohlo být část, mohla být prostě gravitací prostě pobraná, jo, od třeba mladý hvězdy nebo bílýho trpaslíka a tak dále. Znám různý vysvětlení toho, jak to mechanicky mohlo dojít, ale jsou to hypotézy a oni sami uznávají, že to jsou hypotézy, které nevysvětlujou, si nejsou schopní přesně říct, jak to vzniklo. Jo, takže to je mělo velkou rotaci, že jo? No, tak to mohlo, ano, boházet. No. No, jako voház, no, jasně, no, no, takže by to mělo větší, jako... No, no, protože to je právě, my nevíme, jaká byla změna v rychlosti a v rotaci v průběhu té cesty, takže to je taky, máme jenom omezený dozor v tom smyslu. Jo, zároveň nejsme schopni vystopovat systém hvězdný, odkud to vyšlo, protože právě vzhledem tomu, že my nevíme přesně, jaká byla změna v té rychlosti, tak my jsme schopni přesně říct, odkud to teda vyšlo, takže to je další těžko, co se dá říct. A v podstatě ten stav té rotace taky není úplně vysvětlený. Jo, proč to rotuje zrovna takhle? Takže je spousta modelů, ale je to složitý. No, to máš takový ten problém, že je to dost velký na to, aby do toho občas něco narazilo, že jo? No, jasně, no. Takže když ti občas do toho něco narazí, to ví každý space engineer, tak prostě pokud to nemá motory a gyroskopy na to, aby ti to stabilizovalo, tak se ti to bude točit a otočí se ti to základny a pak to budeš honit se svojí tělo. No a nic, nevím, kámo. PTSD ze Space Engineers. No, nicméně teda, co v podstatě to teda říká, jo, aby jsme to teda vzali. Některé ty myšlenky, které podporovaly tu hypotézu, že to je mimozemská loď, tak jsou neplatné, protože to perfektně zapadá do nějakého poznání. Nicméně ne všechny. To znamená, že my už nejsme schopni říct, jestli ta Oumuamua, protože to už je pryč. To už je z našeho dosahu. Bo ty už možná nikdy neuslyšíme, možná někdy hodně budoucnu, když nějaký vysmírný archeolog bude chtít dohnat, čo? To je jedna věc. Ale buduje se nový teleskop, který by měl právě takovýhle mezihvězdný objekty zkoumat, že se předpokládá, že to je relativně časté je. Ten by měl být dokončený v roce 2022 a tam se upínají naděje, že nebudeme teda zkoumat Oumuamu, ale ty odpovědi zpětně možná dostaneme zkoumáním nějakých, oni odhadují, myslím, že to bylo 15 až 20 objektů za rok, by to třeba bylo potenciál jako vidět. Takže možná podle toho, co uvidíme tady s tím teleskopem, tam bychom byli schopni zpětně třeba vysvětlit, jo, tak proto to dělalo tady tu blbost. A nebo taky ne. Takže nevíme to s jistotou. Pak zjistíme, že to všechno jsou sondy. Ano. Já si to jak trvám na tom, že někdo vzal, ale chápeš, vepnem si. Jo, prolítá kolem tebe, ty máš technologii dostat se k tomu a říkáš, že tady je mezivězdní těleso, má solidní rychlost, proč tam to něco nepřiděláme a nebudeme to... No jako minimálně bych to viděl, protože tady se to neřešilo samozřejmě, ale minimálně bych to viděl jako plánu budoucna. Mm-hmm. Jako prostě poslat někam, když ho říct kam, mít prostě připravenou něco ve stylu, co bylo na ten Astor B, Osiris Rex nebo něco takového, víš, jako že bys měl něco za prvou, prostě to by bylo schopný dorovnat rychlost. Mm-hmm. Prostě vždycky už jenom, kdyby si, mělo by to třeba, by to lítalo, aby se někde na GOSLS národní dráze, a říkali, jo, ok, už něco přiletělo, tak jenom vytáhneš jenom palivo, už se narveš to tam, pšš, no. Znáš rychlost, je to, takže to bude jednoduchý. Přesně, ale jak to můžeš používat jako surfování, no? No jasně, jako, jasně. Tak to by si technicky za to, tyjo, mohl poslat kolonisty, tyjo. Ne, tak si řešit. Ten problém máš, samozřejmě ten problém máš, když máš dostatečnou rychlost na to, abys to srovnal s tím. No, tak už nemusíš. Tak už nemusíš. Tohle to můžeš dělat jenom tak, že nemáš dostatečnou, teďka to letí kolem tebe a ty vystřelíš nějakou harpunu, kterou to chytíš a vlastně, no, a necháš se tím natáhnout. Jasně, no. Což je nějaký náročný materiál, tyjo, to chci, ten rozdíl rychlosti, jaký by měl. Jasně, ale... Když tady to letělo nějaký 26 km za sekundu, no, tak to mi přišlo, jako, že to byla rychlost teda naměřená. 26 km za sekundu? To mi přišlo docela jako... To se dá, no, přesně. To je v pohodě, no. Takže v podstatě ten důvod, proč to řešíme... Proč to řešíme? Já dám matematiku. Počítej matematiku, na krabičku. Řešíme to, protože furt tam zbývá malá naděje, ale bohužel my ty otázky už nový. My už máme jenom data, které máme, nový už nezískáme ohledně Oumuamu, takže
těšíme se na další mezihvězdné sondy, protože budeme na to mít teleskop a já doufám, že na to vytvoří misi. To je skoro 100 000, ne? To... Kilometrů za sekundu? Za hodinu? No. No, to by asi odpovídalo. Taky 90 možná, něco takového. No. Musím to na to, ale... Že jsem tě ještě poslouchal, že jsem to jako, já, ale no, to je dobrý, no. Krát... No. S tím se dá pracovat. Jo, jo, to je... Dobře. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Uvidíme se mezi hvězdami.